teď si zatačíme. Asi se divíte, že mám oblečený, protože to máma dala. Tak nevím, a já najít jdu pěchvěčku. A je to plášť. Wow! A to skáme. Znáky k nám, moře dolehá, slanou příchuť mám, ten vzduch si užívám, já se procházím, po pláži sem a tam, stopy v písku já za sebou nechávám. První, druhá, za obce se dívá, třetí, čtvrtá, velmi počítám. Pátá, šestá, u toho se zpívá. Sedmá, osmá, léto ráda mám. Slunce žár, nemají do očí, tancují a lodě houpou dál někam za obzor. Slunce zapadá, vlky mávají a radci zpívají. První, druhá, za obzor se dívá. Třetí, čtvrtá, velmi počítám. Pátá, šestá, u toho se zpívá. Sedmá, osmá, léto ráda mám. Procházím se bosá, velmi počítám. Jako ve snu já si dneska připadám. První, druhá, za obzor se dívá. Třetí, čtvrtá, velmi počítám. Pátá, šestá, u toho se zpívá. Sedmá, osmá, léto ráda mám. První, druhá, za obzor se dívám. Třetí, čtvrtá, velmi počítám. Asi se divíte, že mám říct, že tady jsem tenhle. Jisk slaví 20 let v České republice. Al? Až 70%. Mám tady dýmčíka. Pro šetrné čištění. Tenhle den Kája a Papuláček. Můžete. Koncert. A víš, minutku? Holky, vstaňte z postelí, zpívejte ho. Už můžou si i dospělí velkou roli povčou. Celý sál už zpívá, tancuje A my se jdem kouknout na můj pokojíček. Jak vypadá můj pokoj? Vypadá můj pokoj. Mám tam bordel. Jdeme. Natáčet tady. Tady. Já otočím kameru, vidíte? Jak se sakra otáčí kamera? Tady je Lollipovský plakát. Jsou nepraví. A tady je moje postel. Divná. A tady je můj krásný stůl, počítač. A tady je moje skříň, tady jsou moje obrázky. A je moje bunda. Fixy. Tady veselá první středa v městě. Byl ten ideální, bude den blázdu. A to je skoro celý video, ale není ještě, mám z minulého roku. To Halloween, nevím proč, ještě není ani Halloween, takže a tady mám, já vám neřeknu, jak se jmenuji se Amálka. A tohle
Tady je, co jsme vyráběli ze školky. Takže je to dobrý. Moje ponožky. Smrdavý. Jsou mé šuflata, který můžete tady koupit. A potom mám ochutnávač a potom jdeme na další krok. A jdem na další krok. Danby povzdej, nudě navždy pohem. Takže a tam je Minda. Tam. I tady je moje rodičů postel. To nekomentuju. Tak očkr. Bala, nevím, jak vypadají nový Roblox. No, mám asi jinou paruku, jiný cůl, gumičky a tak a bla bla bla. A tady je moje líbená kočka. Čau. Čau. Tahle. Tady je tak ten den. To zase jdeme v pokojíčku. Tak to. Tak já si myslím, počkejte, ještě ne. Tady je moje svítící holka Hermiony. Tak, já si myslím, že to u toho videa bylo úplně všechno. A uvidíme se zase příště. Čau!